jsme tam oba. Ahoj, jsem Maki a vítám na další Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme zase Dress to Impress, protože tam vyšel zrovna před pár hodinami update. Měly by tam být nové účesy, máme tam 3 nové kody, já jsem si už dala, nějak jsem se na to moc nekoukala, ale celkem zajímavý, jakože outfitík tam byl. A co si budem, máme celkem originální a zajímavý téma. Takovýhle jsme ještě neměli, to teda, jsem ráda. Já taky jsem docela jako překvapený, že policajt nebo zloděj. Sorry, ale co to je za účes? Tak to mě rozsekalo. Počkej, tohle vypadá trošku jak hairstyle, nebo takhle ze strany, to vypadá jako kdyby, já si teda představím jak poníka, nebo poníka, jednorožce, jo, představte si, kdyby tady ještě mezi tou ofinou a vlastně tím culíkem měl ještě takhle roh, tak vypadá to účes přesně jak na poníka, nebo jednorožce, no nevadí. Ne, počkej, to jsem nechtěla, já jsem chtěla jenom ten, ježiš, to dvoje vlasy vypadají fakt divně dohromady. Já si nechám tohle, to si nelíbí. No nic. Dobře. Já už si dávám na sebe make-up, dneska docela jako jedu. Vendo, až tak jako rychleji, což je dost neobvyklé. No samozřejmě bych se asi chtěla podívat, když ještě máme to VIPčko, což my ho má, budeme mít už jako na furt, tak bychom mohli najít něco tady. Zajímavý, Vendo. Já jsem paní policajtka, ano. Paní policajtka, to bychom to měli dát do takový jako jinačí, že jo, modrý trošku. Vlastně mi chybí obličej, na ten bych zapomněla. To bychom tam taky jako mohli něco dát, ale něco jako asi obyčejnější, nebo dračice ze mě bude. Nějak se mi to blbě načítá, nebo pomalej. Já nevím, měli byste si představit policajtku, která by byla jako nalíčená takhle jako hodně nebo ne? Jako, já jsem si líčení dal, kvůli tomu, abych vypadal jako drsně. Dobře. Tak budeme mít tohleto. To je takový hodně tvojí, ale necháme to. Bylo by možná dobrý najít něco, co jako si vezmeme jako na spodek, jako kalhoty. No já hledám nějakou minisukni, protože jako prostě... Nevím, jestli se k tomu hodí, jo, chápem se. Okej. Já beru tak, že jsem jako asi pravděpodobně teda policajt, ale taková ta ženská, co je v kanceláři, jo, bereme to tak. Já jsem na pochůzce. Dobře, ty jsi na pochůzce, já jsem taková ta výkonná manažerka u policie. Výkonná asistentka. Ano. Rozhodně, jako mě se líbila vždycky tahle ta košile, jo, ale ona je blbý, že prostě přesně, kdyby to ladilo k sobě, tak to vypadá dobře, ale takhle to vypadá fakt hodně děsně. Jako nevím, fakt, jo, děsně až tak. Jakože jo. Jo, tak ten pásek taky mít nemůžu, tak to úplně na hovno. Jak by vypadalo tohleto na tom, ono to prosvítá, co, to by to muselo být jako černý. A kdybych tohleto dala, jenom zkouším teďka. Když se to upraví všechno do černa, tak by to mohlo být dobrý. Tohle tam klidně nechám a tohle zpátky dám. Oh, ne, to dáme do bílý. Dobrý. A tak tohle, jako tohle nevypadá tak špatně, ne, si myslím. Sice nevypadám jako policajt, ale to nevadí. To už je detail. Detail? Rozhodně, já rozhodně jenom detail. Já potřebuji furt nějaký ještě ty vlasy, furt nemám žádný, to byl jaký na prd. Ale ty jsou nový, viděla jsi už? Jo. Ty jsem hned dělala jako hned úplně první. Okej, okay. Jsou to jako hustý. Úplně. Jo, jako takový hodně zajímavý, fakt jako hodně zajímavý. To mohli jsme si dát i tohleto, to by vypadalo taky dobře. A co v tohleto v černém? Všechno mám do černa, já vím, jo. Ale teďka jsem aspoň hezky zahalená a nejsem tak jako odhalená. Sice ono je blbý, že všichni budou čumět na to, že to je jako odhalený, takže to tam asi dávat nebudu. Takže budeme odhalená. O, takovýhle kožíšek, to tady bylo i předtím asi, jo, pravděpodobně. Mám ještě teda 50 sekund, tohle dávám pryč. Já jsem fakt taková jako hodně sexy bomba. No nic, já asi budu muset najít nějaký, jak to říct, náhrdelník, protože mám ten dekolt takovej hodně prázdný a je vidět, že mám umělý kozy a chápu, každý by tam koukal, takže tam musíme jako ještě něco dát, aby tam koukali ještě víc. Dobře. Dobře, myšlím, já nevím, jaký si mám dát boty, vůbec nevím, ale stačující. Jako asi zkusím tohle. Ano. Ale nevím, jakou tu barvu taky teda lehce do té modrý, aby to k tomu hezky ladilo. A co takhle brýle? Ano, brýle si dám taky, ale ještě mi co do ruky mi jako chybí, ale vůbec nevím jako co, no.
takový dilema. Ježma, teďka jsem si všimla, že já mám modrý boty, ne? Já potřebuji černý, ano. Dobrý, stihli jsme to. Dobrý, jsem taková hodně elegantní panička spíš, ale to nevadí. Jo, já jsem zvědavý, jak se já tobě budu líbit. Prosím tě, co je tohle? To je, kdyby holka šla na výlet někam, takže těžko. Asi nebude někdo jako si brát do práce medvídka, jako. To asi ne. Ale ono, co si budeme, jako ono, kdybyste vzali pojem jako být zloděj, tak můžete být úplně oblečený jakkoliv. Tak tohle zajímavý. Vypadá celkem dobře. Jako něco na ten podobný styl, co jsem dělal jako já, no. Takže kopírka, takže jeden bod, jako. Chápete to hned, je to kopírka. No ano. Rozhodně. Ne, samozřejmě, že ne, jo. Ale chápu podle samozřejmě, Vendy. Že ano. To jsem já. Pardon. Typa? Ale Vendo. Líbím se ti. Jakože vypadáš, ne, já bych neřekla, že to je, nebo takhle. Policajtka ale... Co? ale jako jo. Ale jako vypadalo, nevím, mně se to líbilo. A zlodějka, to se mi líbí. Jo, tak tohle vypadá hodně dobře, to dávám taky pětku. To je po dlouhé době, co se mi něco líbí, to jo. Já se mu tím barem líbit nebudu dobře, já nevypadám jako ani jako policajt, takže asi tak. A nebo bych mohla být taková ta panička, která okrádá takový ty starý chlapy. Dobře. Tohle máme další herečku, nebo... Já bych řekl, že toto je... Policajtka z Francie. A jo, to by možná šlo. Dávám trojku, protože je to jako dobrý. Možná tu kravatu bych dal do jiný barvy, ale okej. Okay. A tak jako zase chápu, že to nechtěla mít všechno do... Tohle co, prosím? Dávám za dva, ale to máme další asi jako... verzi. No právě. Ano. Ale mně se nelíbí, jak tam nejsou ty spojený ty barvy do jedný. Že to byla jedna barva taková, druhá maková, takže jo, jsem dal... Tak tohle vypadá jako, taky hustě. Vypadá to zajímavě, no. Jako ale ona, dal jsem trojku. No, ona je blbý, že s těma kalhotama, kdyby měla kalhoty, tak to vypadá prostě jinak, než s tou sukní, jo. Takže prostě to fakt působí hodně vyzývavě. Ale jako budíš, proč ne, jako třeba ve filmech tohle byste asi měli. Aha. Dobře, takže Makina je jakože zlodějka číslo jedna pro mě. No. Velmi pěkné, Maky. Že jo? Dík. Nevím, já myslím, asi bych... že Maky vyhra. Přesně bych šla jako po těch náhrdelníkách a takhle. Jo, tohle je takový hezký, jednoduchý, jak kdyby studentka no. Ještě pomalu. No, dokážu si tě, Maky, představit jako, že seš záporačka z Jamesa Bonda. Udělám na něj očka. Možná jo. Možná jo. To takováhle role ve filmu by fakt jako slyšela. Tak kdo teda? Nevím, já tam nejsem. Venda je první. Ty jako, a musíš se nechat, jak máš jakoby, já jsem teda čtvrtá, budíš. Ty oči, jak máš udělaný ty stíny do té sovy, to vypadalo fakt jako hodně zajímavě. No čuč, počkej, uděláme si foto, protože to je hustý. Já jsem policajtka a ty jsi zlodějka, to je mega cool. Tyhle ty vlasy i to líčení se mi k sobě hodí. I to, jak jsem zkombinovala vlastně sukni se šatama, tak jako to nevypadá ani i tak blbě. A líbím se ti, jakože co se týče toho, že jsem jako právě jako v tom ksichtu jako naštvaný. Jo, právě to líčení vypadá fakt jako zajímavě, jak máš jako by tmavý. Zlej policajt. Jo, teďka už seš nahá. Ty jo, ale máš nahej, jako... Nahej, teď jsem nahej. Ano, ale obecně to líčení je zajímavý. Jo, určitě. Jinak, nevím, jestli jsi ukazovala teda ty nový kódy. To tam viděli, to mega pěkný. Oh, čuť na to, to je ono. Čekejte, já to... Je tam tahle ta hůl. Nevím, asi chcete být Gandalf. Tak možná. Pak je tam mašle, oblečení, to vypadá jako fakt zajímavě. Kabelka a i ta čepice? Ne, to tam asi nebylo. Ne, to nebylo. Ok, jdem dál. Glamour. Ježišmarja, vždycky nevím, co to znamená. Tak chvilku, já to přeložím. Hledej, protože já to taky nevím. Půvab. Takže půvab. Půvabná, Maky, musíš bejt. Jo. Tak. Co ti to ale řekne, to ti neřeknu. Dobře. To je takový trošku těžký. Koukneme se tady na nový paterny. Ale když jsem se koukal na to, co mi to najde, tak tam prostě ti to vynajdejem samý jakože kostýmy z nějakých večírků nebo prostě z červeného koberce. Prostě jakože jdeš na premiéru. Tak prostě nějaká roba. Jo? Okej. Můžeš si udělat prostě nějakou robu. Jednoduše.
Dobře, dělám. To vypadá celkem zajímavě, lidi, co? Šaty spojený s kožichem. To vypadá dobře. Teda, s kožichem? Jo, jo, já jsem si vzala kožich na sebe. Teďka upřímně nevím, jo, to je ten pásek, tak ten bych chtěla ráda v černým, i když to skoro není vidět, ale to nevadí. No takový jako, fakt jako honosný, i tyhle ty šaty by tam strašně šly, ale tyhle ty tam jsou zajímavě zakomponovaný, takže to tam necháme a rozhodně budu muset, jo, vlasy, ty by byly asi důležitý. Co říkáte na tyhle ty vlasy k tomu? Možná bych do nich šla, i klidně bych nechala tuhle tu barvu, že bych jako je neměnila, jo. Takže klidně necháme i tohleto. Boty bychom mohli dát tyhle ty přesně a dáme to úplně do toho stejného stylu, protože aspoň, nebo možná bychom tam dali něco černého, třeba ta platforma by mohla být černá. Platforma. Ne, spodky. OK, necháme to takhle. Tohle je nějaká Aďa. Vendo, kde seš ty, aby jsme se mohli vidět pak. Jo, líčení. A ty se nechceš nechat překvapit? Ježíš, už vidím, vypadal si jak Dimitreska. Teda měl si jakoby no, to líčení. Lehounce. Lehounce. Oh, jako tak dělám prostě ne, outfit moc, prostě na nějakou lokaci. No chápem se prostě někam, no. No, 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 jo. Nebo takhle. Tady, že bych měl jako na maškarní, to asi ne. OK. Tohle je hodně výrazný líčení, ale nechám to tam. Nech to tam. Nechám to tam. Kam ta mašle jde? Dopředu, no to určitě. Chápu, že se asi dá dát i dozadu nebo tak, ale necháme to tady. Boty já mám. Tyjo, Vendo, hodně dobrý. Líbím se ti, ještě nemám vlasy, ale. No, a čum na mě? Co já? Jo, počkej, já si teď musím sundat boty. Zajímavý, hezký, zajímavý, Maki. Že jo. Maki se nám furt zlepšuje. Ano. Dáme to i se svatebním ohonem vzadu. Dobře, ne, to tam dávat nebudu. Svatebním ohonem. S křídlama, ne, dobře, tak s křídlama taky ne. Rozhodně budu muset jít něco najít na krk. Opět zase tomu chybí krk a tohle nevím ani kam by se dalo dát, ale... Vzala jsem si to. I mně chybí krk, já se jdu právě podívat na, tady do normální, jakože tady, jako moc pro nuby věcí, do lokace. Tady moc jako věcí ve VIPčku jako na krk nebo na hrdelník, náramek, na uštět, tam moc jako nejsou. Jsou fakt jenom tady, což jako zase je fajn, že aspoň když už teda jako si to chcete zahrát, tak je fajn tam i něco nemít v tom VIPčku, jakože si to můžete vzít i normálně takhle. Samozřejmě musíme mít něco honosného. Hezky to tam vynikne, ta červená, možná bych to dala do černý, ale teďka jako zjistit, ha, takhle je to černý, dobrý. Jo, kabelka mi chybí. Nějaká... Já jsem si asi našel účes, sice jsem chtěl jiný, ale nakonec jsem bohužel byl nucený zvolit tenhle, protože to vykukovalo z mého kloboučku. Jo, vidím, máš dlouhý vlasy. Ale tohle ano, je dobrý. A ještě ty, co ty brejle? To už jsem neviděla, sorry. Jsou zajímavý u toho. Budou černý taky. Aha, ono jako co si budeme, kdybyste si na sebe dali i něco takovýhle, tak jako byste s ním asi měli zabudovat, ale to dělat nebudu. Co jsem říkala, že chci? Jo, nějakou tu kabelku. Myslím, co já teda na ten krk, ale to se mi tam vůbec teda nelíbí. Mně se tady kabelky teda nelíbí. Tohoto skoro není vidět, ale tak jako okej, okay, no tam to víc dosvětlí. A nějaký teda ještě náušnice, tak to bych mohl třeba tyhle. OK, to vypadá fajn. Ještě možná nějaký náramek, taky bych tam dělal z perel. Já jsem asi spokojená. A já jsem asi ready. Já taky. Já jsem ready. Asi... A to máme akorát, hele. Jako, pravda, stihli jsme to krásně a musí se nechat. Dneska mě to fakt jako baví. Že nám to dneska celkem. Máme dobrý témata. Jo, máme dobrý témata a není to o tom, že bych celou dobu říkala, já nevím, co mám dát. Jo, to je taky pravda. Tohle je hezký. Ty oči, to je fakt hezký, to dávám 5. Jako jo, ale na mě až moc růžový, takže 4. Nebo možná 3. Mně se nejí možná ten make-up, takový divný. Venda chce prostě vyhrát. Samozřejmě. A tady jdu já. Ty jo, taky hodně dobrý. Vážně, máš piercing v hubě? Jo, dal jsem si prostě takovejhle, dal jsem si prostě takovouhle vizáž. A tohle je co, prosím? To je jak kdyby šla, no, tak do Night Clubu. Divnou to, dávám 2, mně se nelíbí
ty vlasy. Make-up. No, že to je takový sražený, já nevím, jak to jako nazvat. Mně ten make-up přijde, že hrozně rozplácají po tom ksichtě. No, nebo prostě, a že tu hlavu měla se upláclou. Oho, tohle vypadá taky moc hezky. Jako zajímavý, ale nelíbí se mi to tak tolik. Takže 3. Já dávám teda 4, to se mi líbí, to je fakt hezký. Možná na mě až moc bílá pleť. No možná právě někomu se to jako líbí, spojený s tou červenou, protože to si budeme hodně často dávají, že nám co mají bílej to, tak červenou. No, jak to říct, vypadáš, Maki, asi jako žena, která je mimo mojí ligu. Jo. No, tohle je takový... Jako je to hezký, no. Ale ne na to, co bych si asi jako představila. No, takový normál, až moc. No je to takový, ještě k tomu ten smutný obličej a ta černá, jako je to strašně hezký, elegantní a tak, ale nehodí se mi to k tomu tématu. Dominátor. Dobrý nick, ale no. Hele, někdo to může pojat jako, že to je hodně vyzývavý. A vlastně, co si budem, můžeš si tam fakt vzít jako cokoliv. Jako je pravda, že v dnešní době si vybírají hrozně divný outfity, no. Jo, občas si říkáte, mají vůbec něco na sobě, takže... Oh. Tady někdo má rád hodně gepardní. Řekla bych, že něco na způsob Kim Kardashian. Vidíte, já jsem úplně zapomněla na nechty, to nebylo až tak důležitý. Cool. Dávám 3. Jako zajímavý to, tu jsem dala já 4, to se mi líbí. Nějaká Kim Kardashian bych tam v tom viděla. Tohle je taky zajímavý. Tohle je taky hezký. A tak tohle je takový basic. Takový nějaký. No jak ta holka v tom černém. Já mám 2. Jako je to hezký, elegantní, ale nevšimnete si to. Asi být fotografem, tak to moc nefotím. Tak, teďka uvidíme, kdo teda zvítězí. Jsme tam oba. Oh. Jak jsi ještě dala tu fózičku. 27. Já mám... OK, dobrý. Tyjo, tak teďka zjevně tohle mi opravdu sedlo. No nic, já bych tady ale stejně ukončila. Fakt tyhle ty dvě, co jsme tady teďka měli, ty dvě jakoby témata. Tak se nám to hodně, hodně mega sedlo. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo. Koukněte na to, zahrajte si to ohledně toho, že tam jsou teda ty nový kódy. Někde tam najdete 100%, takže tak. My se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.